Maxi! Tady pojď ke mně k nohu. Sedni. Můžem? Já už to točím? Maxi, a pojď, čekej. A pojď, přehoda. No pašák, pojď onem, pojď ke mně. No taky hodnej. Pojď onem. No pojď. Pojď, tady ke mně. No to je hodnej, pojď onem. Maxi, tady pojď. Pojď tady. Onem. Pojď tady ke mně. No pašák. No jo. Pojď. Maxu. Tady popo. Pojď ven. Pojď. Maxi. Tady pojď. Ven. No ven. Onem. Ty. Onem. No pojď. Tak je hodnej. Už ke břehu, Maxi, ale. Ke břehu. Oh. Tady pojď. Pojď. Jo. Tak. Oh jo. Hodnej. Maxi, se utopíme oba dva. Au. Maxi, pojď ven, pojď. Pojď, hezky, pojď. Tak pojď. No hodnej. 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 Běž ke břehu, Maxi. No pojď. No jo. Ty vole, taky nevylezu, Maxi. Maxi, Tady, ke břehu, běž. Honem za paničkou. pojď honem, pojď.